Čau, já jsem zpátky s novým videem a dneska se ještě jednou vrátíme do Kanady. Dlužím vám video z akce Backwoods Jam a tam jde samozřejmě o obrovský dirtový skoky a byla to nakonec jedna z nejlepších akcí, na který jsem kdy vůbec byl, takže pojďme se na to podívat. Myslím, že to stojí za to. Čus, já jsem zpátky s novým videem. Jsem ještě pořád v Kanadě. V tuhle chvíli jsme na Sunshine Coastu. Za mnou můžete vidět moře, je to tady fakt krásný. Jsme v zázemí Coast Gravity Parku, což je docela známý místo, vyhlášený bike park. A jsme tady kvůli akci, která se jmenuje Backwoods Jam. Pořádá to tady Logan Pete a místní parta. A jde o jedny z největších dirtových skoků na světě. Je to tady fakt formou jamu, takže pohodová akce by to měla být. Já jsem tady poprvý, takže jsem na to hodně zvědavej. A myslím si, že by stálo za to se jít podívat na ty skoky, protože opravdu, jak říkám, jsou to jedny z největších dirtových skoků na světě. Není to, jako byly třeba na Flatout Days, freeridový skoky, jakový ty posílací, ale tohle jsou fakt dirty a je to obrovský. Včera už jsme to jezdili a je to fakt hustý, takže pojďme se podívat na to, jak tady ty skoky vypadají. Tak jo, tady stojím teďka na začátku té celé liney. Ten začátek je takovej pozvolnej, ale hodně rychle se to rozjede na velký skoky, takže pojďme se podívat na ten start. Tady vlastně se spustíme, tady taková boule, první zatáčka, pojďme se podívat na ty první skoky. Jak jsem říkal, celá ta lajna začíná fakt pohodově. Tady první skoček, takovej 3 metráček. Tady je to opravdu doslova na rozehřátí. A potom step down, který už je trošku větší, ale jede se na to tady docela pomalu, takže je tohle fakt hodně příjemný. Ale to, co následuje tady zatím, už je úplně jiný kafe, takže pojďme se podívat dolů. Tam začínají ty opravdu velký skoky. Stojím tady teďka u prvního velkého skoku. V podstatě asi největší skok vlastně na celý té trati. Nevím, jak dobře je to teďka vidět, ale ten odraz má nějakých zhruba 3,5 metru. Je to fakt veliký, krokoval jsem to a ten skok má nějakých 11-12 metrů. Není to žádný freeridový prostě posílák, je to opravdu regulérní dirt. Jak jsem říkal, včera už jsme to jezdili, takže mám představu o tom, jak to zhruba jezdí a tenhle ten skok je fakt neskutečně velký. Zhruba v tomhle tom duchu se potom veze celá ta lajna, takže pojďme se dál podívat, co nás tam ještě čeká. Tohle za mnou je dopad druhýho skoku a doufám, že tady je to trochu vidět, jak obrovský to je, protože mám pocit, že tady by se snad dalo přistát i letadlem. Je to fakt neuvěřitelný, jak obrovský ty skoky jsou, ale později, až budeme jezdit, tak doufám, že bude z toho vidět, jak vlastně příjemný to je a jak v pohodě se tohle dá jezdit. Takže takhle velký skoky tady jsou. Čekají nás tady ještě vlastně dva skoky, což jsou oba levý hippy, ukážu vám je a potom je tam závěrečný step up, tak pojďme se ještě podívat tam. Tady za mnou teda levej hip číslo 1, levej hip číslo 2, neméně obrovský skoky, strašně příjemný. Včera jsem si tyhle dva fakt hodně užíval, dá se tam to natáhnout trošku dál, dá se to dát kratší, když člověk nemá tolik rychlosti, fakt moc příjemný a hodně zábavný. Teď už tady stojím teda na posledním skoku, což je tenhle ten step up. Opravdu nepřeháním, když říkám, že jsou to jedny z největších skoků. Myslím, že z boku je to vidět, jakoby, jak veliký skok to je. A k tomu ještě pořád možná víc než 3 metry step up, takže je to fakt obrovský. Takže jo, to je celá trať tady na Backwoods. My půjdeme teďka ještě trošku počilovat a odpoledne by tady měl být teda samotný jam. Všichni říkají, že to v podstatě trvá celý den a je to taková pohodová akce, takže hodně se na to těším. Jinak tohle je naše česká partička tady na Backwoods. Teo? John Feistauer. Zdravíme YouTube. Zde. Dar. Paul Bulva. Dobrej. Snídáme? Máš to tam připravený, ty vero. Jdem na to. Pojď na houbangle. OK, máme o pár hodin později. Už jsme připravení. Jsme tady na rozjezdu. Jestli pomalu se připravujou a jdeme dát první nějaký lapy. Cheers, bro! Let's go! Oh my god, you're close! Cool.
I'm getting up so close. I was pretty close. Oh my gosh. A little bit, yeah, I have changed. Hey, Ron Howard here, doing the course preview for Crankworx 2023. Okay, dal jsem pár jíst, Jim se pomalu začíná rozjíždět, ty skoky jsou naprosto skvělý, jede to úplně parádně, takže budeme dál jezdit, budeme pomalu přidávat, uvidíme jak to půjde, jak jsem říkal, hlavně tady to není o nějakým úplně asi velkým hrocení, je to hlavně o tom si to tady užít a to přesně tady děláme, takže jdeme jezdit dál. We went twice today already. Two. I need to go. Jim je v plném proudu a kromě té celé dlouhé liney se tady vlastně dá začít i trošku níž, je tady jeden takový step up, step down a vlastně se to napojí na předposlední skok a závěrečný ten step up, takže zkusím teďka tohle. Tak co, konec? Konec, ty vados. Končíme. Jídlo! Konec, jsme mrtví. Musíme to ukončit, protože jinak by to nedopadlo dobře, ale tohle bylo nejlepší. Nakopává, vole. Nakopává fest. Zdar, nakopávačka, vole. Čus. Máme den po akci.
podstatě už se to tady vylidňuje, už tady skoro nikdo není. Ale musím říct, že včera jsem si to fakt moc užil. Ty skoky jsou naprosto geniální a ta atmosféra byla skvělá, takže byla to fakt paráda. Byl to takový docela kontrast oproti tomu, jaký to bylo ve Whistleru na Crankworx minulý týden, kdy je to fakt hektický, všechno samozřejmě organizovaný a tady to byla prostě pohodička, ježdění s kámošima, ale přitom na takovýchhle obrovských skokách a to se člověku prostě moc často nepoštěstí, takže stálo to za to. Já doufám, že vás to bavilo, já jsem si to fakt užil. Tohle to bude poslední video z mýho kanadského tripu teďka, ale potom se vracím do Evropy a čekají mě další závody, další akce, takže videa určitě budou zase přibývat. Tak jo, hele, to už je úplně všechno pro tentokrát. Doufám, že vás to bavilo, mějte se pěkně a čus!